domácí výroby. Tohle česká ladnička. Tak dobrý. Připravy na zítra! Hrabou vrcholí! Nic jsme nespálili. Kušili jenom. Takhle, stýdle si. Co? Je ruční práce? Jo, je ruční. Já se poprožíváš, jako? To je studenější. Uložit. Chceš? Víš, máš příběh. Tady. To můžeš napisit takhle. Uložit video. Odstranit. A tam dáš... A tady to máš v tomto, bys to měl mít. Paráda. To mi pustám That's Christmas. Ti budu se držet a budu hodně šlapat. Oh no. A kapus That's Christmas, jinak nebudu šlapat. Pane pozor. Tino, házíš to v okno. To je dobré, co si sám neudělám, to nemám. To je škoda, já jsem to nemám.